Did I ever tell you the definition of insanity? Vítám vás tu 26. partu Let's Play na Far Cry 3. Konkrétně na věži Radio Toweru na vrcholu s navrátivší znamenitou slavnou zbraní, která reprezentuje celý Far Cry 3, i když teda to samý to bude u Crysis 3, ale to je jedno, zkrátka máme zase zpátky Luke místo Desert Eagle, protože Deagle jsme opravdu i přes jeho coolovost nepoužívali a přišel mi zbytečný, když máme všechny tyhle ostatní. Na krátkou vzdálenost mám tohle. Tohle je klasika a tohle to víme, takže Lux se nám bude asi možná hodit rozhodně víc než Desert Eagle. Kde tedy jsme? Přímo tady. Na posledním ze tří Radio Toweru. Takže ho hnedka jdu vzít. A tenhle ten díl, pokud očekáváte hlavní příběh, tak vás musím zklamat, protože v tomhle dílu chci už dokončit kompletně dobrání celého jižního ostrova. Tudíž začneme tímhle Radio Towerem a přilehlýma základnama, pak vezmeme druhý Radio Tower a přilehlý základny. Co stihnu, to stihnu, zbytek si dodělám už individuálně a tedy v příštím partu už bude jenom hlavní příběh, který potom by se měl táhnout už v podstatě až do konce hry, jelikož tady už nebude co jinýho... Tady už nebude jakoby co jinýho dělat. Protože všechno už budu mít dobyto. Takže tak. Do hajzlu, proč není žádný lano až tamhle dolů do jejich základny, to mě teď docela štve. Teď místo tady, no tak to je dobrý, teď jsem akorát sjel dolů. A teď musím dostat se až... Na co je tady takovýhle výstupek, to je kdyby... Skoč si, jen si to zkus, idiote! To mě moc neláká. Hele, tam si někdo nechal auto. To bude možná dokonce... To bude moje! No jo, když jsem sem jel, tak jsem jel někde tudy a... Pak jsem ho poslal dolů, aby se tam pořádně rozsekalo. A ono stále drží, tak dobře. U Luku je problém, že sice dává tichý a na dálku i dobrý zabití, ale to zvládne i MS-16 s tlumičem. A s Lukem se neskutečně těžko dávají headshoty, tudíž pro získávání maximálního počtu zkušeností je tedy právě v to, jo, takhle nevhodnej a mnohem víc se na to vyplatí ta MS-16, pokud chcete někoho zastřelit na dálku. Ale dobře no, mám ho zpět. A přece jenom už máme skoro všechny schopnosti, takže na ty zkušenosti už zase tolik nemusíme dbát. Když teda samozřejmě furt budu... Furt se budu snažit dávat hodně takedowny a headshoty hlavně, protože jde o to, tam nejde ani o ty, tolik o ty zkušenosti, spíš o to, že je to vážně zabije na jednu ránu a já jsem relativně teda měsně, aspoň přijde, že jsem celkem přesnej s tou MS-16, že většina jsou headshoty, pokud mám přesnou mušku a nic mě jakože nevyrušuje. No jo, to je úžasnost. Tak ale teď nevím, jestli jsem slepej, anebo jestli tady je opravdu už jenom tady ten chlápek. Kde jsou kurva všichni v téhle základně? Já jsem si myslel, že je polední přestávka, no, ale i tak jich je málo. Ještě tadyhle toho, aha, ještě tamhle. Hop, hop. Tak. A ještě koho máme? Je tamhle. Oni jsou, jo, on to je bridge control, takže oni možná asi budou ještě i tady na tomu, pardon, na mostě. No jo, tady jsou chlapci. No. Jo, vy tady máte celý konvoj. A tady ještě, no já jsem si říkal, já jsem sem přišel z úplně špatný strany. A, tak to už bylo ono, ten konvoj tam nebyl jako součást. A zmizeli. No, tak to bylo těžký a už nám zbývá jenom 5 základen, dobře. O tom tady mluvím. Tak, co tu máme? Cool Gunner.
A? Death from below. Jo, aha, já musím udělat ten Death from below, aby se mi zpřístupnilo tohle, aha. To nevím, kde udělám. Někde to zkusím, až tam bude někde sniper na nějakým ochozu. Manis asi nebudu potřebovat, ale vezmu to. Home delivered. Tak, máme tady hunting questy. Jeden z nich musí být určitě One Horn. Jo, ještě vevnitř budeme mít asi kardu, že? Jo, jinak ohledně toho One Horna na tu peněženku, tak jsem se díval na YouTube, kde bych mohl toho One Horna najít, a skutečně je už na tom severním ostrově. A musí to být jeden z těch mála loveckých questů, který jsem tam nechal. Takže asi jsem prostě na něj fakt neměl kliku, na toho bastardskýho One Horna. O, ty vole, jak se tam dostanu? Yeah, to je celkem dlouhá cesta. No. Ale vypadá to, že tam vede silnice. Jo, tady se na ní napojím a tady lesta vlevo by mě měla dovíst až skoro tam. Jak se tak, jak to tak vypadá. Doufám, že jo. Ještě stále se hlasuje o hře, kterou budu dělat jako druhý let's play. A Starkluci, no, vy ujíždíte? Škoda. Kdybych měl na tomhle tom autě těžký kulomet, tak bych jim udělal menší neplechu, ale takhle bohužel nemůžu. Tak jo, dobře. Furt po týdle a pak se tam napojíme. Ještě furt probíhá hlasování o hře, kterou budu dělat jako druhý let's play spolu s Far Cry. Zatím to teda ještě furt stále masivně vyhrává Crysis 2, i když teda první den, včera to bylo snad jenom Crysis 2, tam bylo, jo, jako ne jenom, ale extrémně tam panovalo Crysis 2, ale teďko, ten druhý den, už se tam objevilo i hodně hlasů k jiným titulům, že už to Crysis 2 je tam taky furt hodně často, ale už tam je i spousta jiných her. Takže pokud jste ještě nehlasovali, tak se podívejte, mělo by to být tohle video, minulý Far Cry, takže předminulý video, když počítáte tohle. To nemůžete minout na mém kanále, to uvidíte už hnedka podle náhledu, vás to trkne do ksichtu, a takže určitě tam napište, pokud jste ještě nehlasovali, tak napište, jakou hru byste vy rádi viděli. Můžete si vybrat nějakou, která už tam je zmíněna v komentářích, nebo si vybrat nějakou úplně svou novou. A tohle jsme máme přímořské, to jsme dlouho neměli. Tak to je fancy, fancy, to mají vymoděné, to je hezké. Tak, doloadujou se nám vojáčci. Tak pojďte kluci, ať mám někoho aspoň, no vydá, já věděl, že tady jste. O, už je lepší. Tak, pustíme na vás kamaráda. Ale no tak, no vidě. Aha, to jsem si docela naběh teďko. Kde pak asi jsem? Oho, alarm nedostaneš, chlapče. Tak to bylo rychlé, to tady byly jenom tyhle čtyři trotlové. No i když asi kdyby stihnu zmáčknout ten alarm, tak by to byla větší sranda, jsem ho asi měl nechat, ale my chceme mít rychlej průjezd, takže vevnitř to nevypadá, že by tam byl noťas. Na mé mapě ho nevidím, aspoň lékárna, to se vždycky hodí. A nic, dobře. Ty vole, tadyhle to je natřískaný, už se nám tady zase zaplňujou, to budou mít co dělat. Samozřejmě tyhle ty vedlejší questy, ty lovecký a hunted, wanted, ty už jsou všechny na jeden zátah. Takže je nebudu dělat pro let's play. Jo, díky za vehicle, hoši. Jděte sakra, to je hrozný smám. No, dobrý, spacifikovaný. Konečně moje auto. Tak, kde máme radio tower? Na druhou stranu. To je. No, jsem si musel udělat zajišťku, tohle to bylo zasunutý trošku, až na úplném skoro kraji. Tak, doufám, že se tam dostanu po té stejné silnici. Měl bych.
Takže doufám, že jste si všimli, že moje řidičské schopnosti se dramaticky lepší. Jen tak upozorňuji, že už jako je to se mnou dost dobrý. Už dokonce mám i naději, že bych mohl někam dojet i bez toho, že to auto úplně zrujnu. Samozřejmě teda. Já mám větší potěchu z toho, když to můžu zrujnovat, ale... Jenom říkám, že bych to možná i zvládl. Možná ne, možná jo. Sakra, kde to zase je? A budeme se aspoň dívat na oblohu chvíli. No, dobrý, zatím můžeme. Takový počasí. Každý den takovouhle oblohu, ty vole, to mít u nás. To bych možná občas i dokonce vylezl ven. Pravděpodobně ne, hele. Dup, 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 dup. Kroutím si volantem. A, už jsme skoro tady, tak to bylo opravdu... Wow, skoro bezproblémové. Tak. Auto si zaparkujeme tady, možná ho budeme potřebovat. Na jižním ostrově teda, tohle je jeden z posledních dvou Radio Towerů a neviděl jsem ani jednoho hada. To je opravdu výhoda oproti původnímu. Tak, ty zase zaše oblíbená posraná opičí dráha. Ach, kde tohle to vymýšlel? Jako vážně, ty designéři si už potom museli... To už je docela, podle mě, když se na to podíváte, tak už je to potom i jako docela umění, jak moc to dokázali zničit, jenom aby byla výzva na to vylíst. To je docela obdivuhodné. Tak, do hajzlu, kam teď? Sem? Ne, jo. Asi jo? No jo, ono to tak vypadá. Tak to bylo zase jedna z těch částí, kdy jsme museli... Když jsme museli si skočit trošku dolů, aby jsme se dostali vejš, tak aby to nebylo těžké. Ale vážně, jako teda, ze začátku mi to přišlo jako píčové na ty Radio Towery a furt to docela kokotina je, ale musíte přiznat těm autorům určitou nápaditost, protože vymýšlet tu devastaci té Radio Tower tak, aby se tam musel proplejtat, skákat, líst, tak to je docela... Na úrovni jedné věžičky je to docela komplexní. Když se na to podíváte, tak teda klobouk dolů. Rozhodně zábavnější než klasické vyhlídky v Assassin's Creed, kde jenom vylezete a pak si dáte skok důvěry. Teda hned potom se to epicky obtočí o 360, i když teda epicky už je trošku zastaralý výraz pro tohle. Tak. A opět tady budeme mít asi dvě základny, že jo, jednu tady. Tamhle u pobřeží, to je hezké. Tak, tamhle to nás láká, zase tam je sice bugina, ale na tu jim z vysoka seru bych musel použít pro quest. A to by mě zamknulo v tom questu, a kdybych to failnul, což bych udělal, protože bych nejel tam, kam by po mě chtěli, tak by mě to hodilo zase zpátky a... To mě fakt teď moc nezajímá. Tak, ještě jsme si tady nechali svoje auto, tím ušetříme. Doufám, byl se dost času. To bude zajímavá cesta. Na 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 na. A už jsme tady. To vypadalo, z vejšky to vypadalo, že to bude dál. I když teďko to vypadá, že ta Radio Tower je taky celkem daleko. Zkresluje, no. Tak, sniper. Další sniper. Wow, to vypadá celkem rozlehlý, tahle základna. Oproti těm minulým dvou, takovým skromný. Tady to má dokonce i vlastní skladiště, fabriku, hoho. No jo. Mají, ale vypadá to, že vevnitř ve fabrice nikdo asi není. Možná tam ani nechodí. Kámen. Nebo ano? Tak, tady by to možná, jo, tady to hezky půjde, tak. Máte po alarmu, kluci, to jste určitě nadšený. Nemůžete volat věštce.
tím jsem vám teda spíš udělal laskavost. Já doufám, že se neotočí, neotáčí se, neotáčí se, neotáčí se, pojď ke mně, pojď ke mně, pojď ke mně, pojď ke mně. Jsi tak hodnej. Co? Dobré, mačeta. Hop, kde je ten poslední? Oh, no to nefunguje, kamaráde, smůla, no. Tak. To bylo celkem bezproblémový, až na to, že jsem teda teď u toho snipera docela failnu. Jsem ho chtěl mu dát headku, ale tady ten ďábelský nástroj, kterému se říká zábradlí. Je v tom. A máme tady kartu. Tyhle ty všechny miny. C4 ještě pochopím, ale ty miny mi nepřijdou jako nějak moc. Oh, Jasone, neprovokuj. Kudy se tam leze? Tudy? Ne. Tudy? Tudy. Ty červené dveře už jsou naprosto. Tak, laptopík. Bednička, lékárnička. A dobře, a můžeme pokračovat zase dále. Kuk? No, jde nám to docela hezky od ruky, což? Sakra, teď nevím sice, jak se dostanu semhle. To bude chtít. Do hajzlu, to bude chtít trošku jezdění. Naštěstí tady to je celkem planina, žádný hory. Tak si tady vezmu svýho miláčka, který teda zatím se drží. Normální, tohle z toho auto vydrželo 10x tolik, co vydržejí ty běžný. Protože ty běžný skončí v příkopě pár sekund potom, co jich nasednu. To je ten jako teda fakt. Tak, kouř už vidím. Vypadá to na zatím bezproblémovou cestu, akorát nevím, co bude za touhle skálou, jestli tam bude příkrej sráz. Tak se asi rozloučíme s tímhle autem. Uvidíme, vypadá to, že ano. Kuk? Ne. Dobré. Oh, na do hajzlu. No. Ale jo. Říkej mi, že mi chcípnu. Ne, ještě ne. Aha, už jsme tady. Tak to vystoupíme, pošleme jim tam dáreček, ne? Ještě furt žije. Ty vole. Tohle je auto. To si právě vysloužilo asi čestnou známku toho, že vydrží nejvíc Agraela. Tak, vy tady necháváte jednoho chlapka o samotě, to je špatná volba. A zrovna u alarmu, no hoši. Vy to teda flákáte. Vy to děláte zbytečně jednoduchý. Tak, vezmu toho obrněnce, a tam jsou dokonce dva, to je skvělý. A plák. Ale ne, já jsem to chtěl až za něj, aby teďko by mě mohl vidět. A, dobrý. Pojď sem. Já, dobrý. Tak, zlý bastardy máme. Tyhle si už budou přišel na radu. Wow, já taky ne. Jo, ještě vevnitř byli. No, tak trošku luku dáme. Schválně si ho trefím. No nádhera. To hajzlu, tak ty se nenecháš. No ale to nefunguje, teď jsem ti to už vysvětloval. Nemačkej tlačítka. Hop. Je to s tím tobě, nejsi. Sakra, kruci. Přežil jsem, ty půzno, tak teď já. No. Pekáčky jsou hotové. Výborně, výborně. Už by nám měly tedy zbývat jenom dvě poslední základny.
Že ono to teda ale jde dneska. No jo. 32. Ty. Tebe nechci. Ty tady zůstaneš na smrt. Vyhladovíš. Tak, šípy. 7 jsem jich ztratil. No i když teda neměl jsem je všechny už od začátku. Ty vole, teď jsem vůbec nebojoval. Snadněte, vy jste takový otravové, že? Normálně já je musím po každý zabít, protože oni mě tak serou. Sem vždycky přijedou rozvalovat šunky za to, co já jim dobiju. Nasrad, hoši, nasrad. Tak. No. A tu nám teda zbývá i poslední radio tower, poslední základna. Doufám, že tahle cesta mě tam dovede, měla by. Opustíme svoje milované auto. Sbohem, bratře. Vydržel si toho opravdu hodně. A vidíte, furt funkční, nechal jsem ho furt funkční. Tamto auto vydrželo nejvíc z celého Let's Play Far Cry 3. Žádný auto pod mým řízením nevydrželo díl. Čestný, opravdu tomu říkám čestný úděl, teda výkon. No tak. Teda, ani se mi nechtělo moc natáčet tadyhle ten part, ale řekl jsem si, no tak dobiju ty poslední všechny základné radio towery, to mi vyjde skvěle na ten jeden part. Nebo teda, pokud to nestihnu, tak to dobiju ten zbytek sám. Protože mám rozkoukaný film, tak jsem si řekl, ale já mám nápad, já to dám renderovat a potom u renderu se budu moc vesele dívat, takže jsem si to takhle dobře rozvrhl. Že jsem překonal svůj vlastní nechuť k tomu natočit ten let's play. Já jsem věděl, že potom bych se k němu dostal až zase někde v 10 večer. Protože jsem noční člověk. Jo, počkat, teď jsem docela kurva. Co je tohle za černou magii? Jak si dostanu? Tohle to je, dámy a pánové. Správný. Vlastně, tohle to je docela záhada hlavolamu. Tohle to je teda pořádná radio towera, protože tady nevím ani jak na ní vůbec vylíst. Hned do prvního patra. Do hajzlu. To si děláte srandu. Není k tomu nějaký přístupovej ten. Můstek jako byl u jedný radio towery, to přece bylo. Aha. No jasně. Je to ono. U jedné radio towery už jsme tohle měli, že na ní nešlo vylízt ze spoda, museli jsme najít vyvýšený bod, odkud se na ní takhle dostaneme, no to je chytré, to je hezké. Wow, dobrý, žijeme, jo. No, tak to je pěkné, no ale, tak Jasone, no vida. Dup, du, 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 hop, o. Skrčit se, vyskočit. Vyštáhnout se tam. Ty vole, to mě nebavilo se furt blazit po tomhle. Tam doskočím. Wow! Wow, takhle. To háje. Co jsem to právě udělal? Nějak to tady takhle? Jo, jsem si chtěl dojít pro tohle. No, tak to je znovu od znova. Aspoň máme teďko tady tu lékárnu a neprůstřelnou vestu. Kterou určitě využiju, až tamhle půjdu za huličema dolů. No, to jsou docela blízko, to se mi líbí. Jak to, že ne, Jason, ne? Digis, ty jsi fakt idiot. Předtím si tam doskočil a tentokrát na mě sereš, jo? Tak to ne. Ti dám takový rozeběh, že se z toho posereš. Wow. To, tak to teda jo. Do háje, tohle z toho ale vypadá na pěkně těžký radio tower do háje. Jak já tam doskočím? Teď minule si tam skočil, Jasone, tak přestaň simulovat, no vidíš. A teď jezky pomaličku. Tudu. Ha? Kudy? A, tady jsi. Musíme hledat. Kde je lano, tam je správná cesta. Tak. No, konečně.
Sakra. Už nemáme moc času, tyjo, na ty poslední dvě základny. Nám zbývá asi tak 5-6 minut. Tak to tady vypneme. Vezmeme tadyhle tu hnedka a asi to teda samozřejmě protáhnu, aby jsme to měli dobytý komplet. Abych to nemusel jednu jedinou základničku dělat sám. To mi přijde naprosto. O, ti to mají vymoděný do hajzlu, to možná nebude tak jednoduchý. Hřbitov, to jsme ještě neviděli snad vůbec na tomhle ostrově něco takového. Tak. Hop. To budou mít výchozí pozici dobrou. Bushman. To bude signature weapon. Ano, 18 Radio Tavru. Sám si zatleskám. Takže tady vidíte, tohle je velmi důležitý bod našeho putování v Let's Play, protože když si vzpomenete na part 1, myslím, že to byla jednička hned, jo, určitě to byl part 1. Hnedka v prvním partu jsme měli první Radio Tower a tohle to byl poslední. Radio Tower končí. No jo. Tak vidíte, že jsme nakonec teda prošli důležitou část Far Cry. Wow, ty vole, potom, jsi chlapče. Tak to abych k tobě nějak sjel, tady. No do hajzlu, tak to jsem na sračku, tady to bude. Teda aspoň doufám. Jasone, tohle to bude tvoje nejvíc štolt mise. Musíš tam sjet? Wow. Já vůbec nevidím. Tak, tady to půjde hned vypnout. Dole. Na. What's that? Tyjo, vás tady je, hochu. To je špatný. Leda, že bych tam hodil granát. Use a cold one. It must be magic. Holy crap! Tak. No, už mě odhalili, ale alarm i hevák jsou dole. Hop! Kdo dřív přijde? Kdo dřív malé chlapče? O, oh, do prdele, vy to berete do skvíha. Tak, pojďte blbečci. Na. Ty vole, ale se zbeď se mi líbí. Další. Tak nic, jenom jsem se snažil vyděsit. Pojď sem. Mám tě. Máš babu. Tak, to jsme ho chytili. Dobrý. Tím, že jsem tam skočil takhle z vrchu, tak mi to hodně usnadnilo sebrání této základny. Myslím si, že kdybych přišel tady ze spoda, tak to bude pěkně těžký, jak tady oni nahoře by měli vejškovou převahu. Tak, a kde je náš poslední? Na něj už musíme co nejrychleji. Má Modox v dokách, jo. Dobře. No, jste hodný. To jste sem přesně potřeboval. A jedem. Zhůru k poslední základně. To je Far Cry 3. Takže v tomhle tom partu to bude takovej double kill v podstatě. Protože máme už všechny Radio Tavry a teď budeme mít už i všechny základny, no. Já vím, no. Zabralo nám to jenom 620 partů Let's Play. Nostalgická momentka teda. No i když teda, nostalgická, no. Špatné slovo. Spíš taková. Do prdele. Tak jo. Jej, a zpátečka. A sakra. Máme jezdit po elektrických drátech, to je výborný nápad, Jasone. Tak, poslední základna. Poslední dobytý. Tak to aby... To by bylo dobrý, kdybych nechal přivolat posily a pořádně to rozjel. Ale já bych to chtěl udělat hned na poprvý. Hezky, čistě. Si víte, co myslím.
Jo. O, to jsem si vůbec nevšiml. Tady někdo ve věži. A, tamhle jste. Tady čekají na soudnej den. Už jste ho trošku promeškali, hoši. Pak máte ten, ale... Tak to na pokoji! Tak to uděláme trošku rychlej. Pojď sem. Dobrý. Žádný posily, tadyhle ten jsem rozstřelil. Wow. To bylo těsný. No a bingo! Tak. Máme to všechno, že ano? No samozřejmě, že máme spas 12, to teda teď vyskorovala, i když na konci už jsem byl málo málem mrtvej. 34 z 34, no krásné číslo, 18 z 18 Radio Towerů, 34 ze 34 Bejzů. No. A ještě si dojdeme tedy pro memory cardu, nevím jestli je budu mít všechny, protože v některých na severním ostrově těch základnách jsem je zapomněl, když jsem je dobil. Takže těch mám kolik? 17 z 20, takže 3 jsem někde nechal, pozapomněl. Stane se, no. Takže tu máme... Něco to tady prodám, tak se na to mrkneme, to bude na mapce hezky vidět. Ježíš, ty tady toho vždycky tolik mají, to je takový bordel. Aha. No vidíte, jak je to krásné, tak takhle to vidíte úplně komplet. Celá mapa bez jediného červeného bodu, všechno už je pod mojí kontrolou, nikde není žádná odporná základna pirátů nebo hojtových příznivců. No, příznivci, ne špatné slovo, spíš poskokové. Takže díky za sledování, díky za vaše odběry a vaši podporu. Brzo budeme mít 1000 odběratelů, což bude fakt peckovní. Čekal jsem, že to bude až tak okolo Silvestra, ono to bude mnohem dřív, takže... Nevím, jestli si nechám speciál na Silvester, nebo jestli to dám už dřív. To se ještě rozhodnu. No, každopádně díky za sledování, pardon, že teda tohle to nebylo na hlavní příběh zaměřený, ale teď, když už vidíte, že už je všechno dobitý, tak teď už v podstatě vedlejší úkoly nebudu dělat na Let's Play, to je zbytečný, to je furt jedno, to samý, monotónní. Takže teď už nám teda zbývá jenom přímo hlavní úkol. Takže vy, pokud se těšíte na hlavní úkol, tak od příštího partu už asi snad nebude nic jinýho, protože ani není co. No. Takže, pokud jste ještě nehlasovali o budoucím Let's Play, tak určitě hlasujte, už moc času asi tomu nedám, už tam je hodně hlasů a no, uvidíme. Pokud jste nehlasovali, tak tedy hlasujte a díky za vaši obrovskou podporu při cestě k 1000 odběratelů. No a to je asi tak vše, co bych chtěl říct. Nazdaru příštího hlavního dílu.